No nic, jedeme na výlet. Máme tady i kozla. Nazdar, mekáči. Honí to, ne? No, no. Les. Dobré ráno. Prděli, máma mě varuje. Jako proč? Jestli se prý nebudu dobře chovat. Jo, když budeš dělat p***oviny, oni znova zavolej mámu. To je takový b***. Vlaso. Iha. Tak jedeme. Čau. Se kak. Kurva! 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 Spolu se bavíme, spolu všetci pijeme, tyny nás čakají i baje. Vlogísek. Michale, to je pro poštovnu. My si jdeme ti. Nasaďte si někdo koní hlavu. Slunko svítí, můžu si dovolit, nedělat nic, anebo cokoliv. Koní! Au! Jumbo, A ty myslíš, že když mu vezmeš tohle a mrdneš mu to do toho štítu, že ho to rozbije, nebo ne? Jo. Já nevím, ale má docela hubu. Vajgli! Nespíváme na té hudebce, jak si myslím, že takhle to bude mnohem lepší. Víš, Vlaso. Jo, hele, flaška. To jsou! Slepí se! To jsou dementi, čau. Počkáš mi. Oh, ty p***e, to smrdí, kurva. Čau. Hele, furt jsme ne... Učitelce od jiné třídy? No. On na ní, hej, Liliput. No. Ona hnedka, že jde za naším učitelem. Stop... Hej. Kde jsi, kde... Tam byla nějaká učitelka, kámo, a byla strašně malá. Hej, přelez toho ani tam. Co to je za psa? Co to je za zvíře? To je tygr obecný. To je hyena. Hyena? Hyena. To je učitelka. Ahoj. Čau. Tak tě taky zdravím. Ty vole. To je dement. Hej, to... to je pravda, kámo. Jako reálně vidíme sebe. To se mi myslím, ale ztratíme určitě na tobou hledat. Oh, slepí se. Slepí se. Slepí se. Nejdu k ptákům, já mám jednoho. Tam jsou ptáci, vole. Že ty tam reálně jdeš? Slepí se, ale slepí se. Ale už bychom tam měli jít asi, kamo. Kapr! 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 Lemur! A tam je další. Král, to je tady, vole. Kamo, kapr! Kapr! Oni tady mají kapra! Lemur! Mají lemura! Kamo, hej, ale od kdy mají, kamo, vzal kapry? Tak, už se soustřeďte, vnímejte. Slyšíme se. Já mám nás takovýhle mluvítko, abych nemusela křičet. Já vám přeji dobrý den. Moje jméno je Adéla Šlejsová, náš dnešní průvodce, lomeno lektor. Tady je co? Kámo. A co by si dělali, když jste tady v posteli? V posteli? Tak bych se stěhoval. Matěj, tam mají veverky, ču. Pas, koukej, koukaj. Veverka. Želva, tartu. Kámo. Kvasňa. A Jaguar, který žije v Americe, má těch největších ještě tečku, takže to vypadá jako kytička. Jaguar s kytičkou, Leopard s kroužkem. Čo? No. 5, 6 a 3 je 9. To je prostě skvělý zvíře.
chlapiček nohy nahoře. Je to nejstarší samice, která k nám přišla. To je takový kudák. Já to třeba. Já nevím, co to je. Bude burger dvě, tak bych si dala pěšku. Že jo, vole. To nechci, vole. Jsem brý. Dobrou chuť, hoši. Dobrou chuť, hoši. Měli jsme dělat nějaký úkoly, tak jsme skoupili trdelníky a šli jsme na dětský hřiště. Počkej, až se na mě podívej, tak já. Tohle tam je mimo. Žve z důrk, malé. Ale píši ti mamka. Ale ty groj nácal do mysli. Mě ho ukousne, vole. Pak jak mi ty kočky vytýšlo, jak tak líš. Našla. Stále to za hovno. Vážíš na pičo. Čau. Pojď se mi na hodu. Jo, pojď pořádně. Hej, tady pojď se na hodu. Pro větší skok, ale potřebuji. Jdi lezuny. Já. Ty debil. Parádko. Jedeme. Byl jeden Číňánek, na hlavě soupánek, vyskočil na tramvaj. Tak se pojme ruky. Ty budeš tím dopravovat. Ne. Do kurva. To je debil. Já tam jdu, vole. Vy tam jdete? Je to fakt tak hustý. Ne. Ty p***o, klavíristi, vole. Tohle je setup na kameraman. Tak musíme taky běžet možná, no. A jenom z toho jezet. To je vůl. Kam bych zase s drhnem jenom kvůli tomu, aby jsme tady udělali taky.
si opere ty prachy. Ne, tak vy se tím živíte? Jo, jo. Teďko ne, jo. Kolik vám to a kde mě dá tohle sto? No, vyplatí jaký... se to? Jako vyplatí se to, vy žijete z toho? Já z toho musím nejenom sám vyžít, já mám 6 dětí. 6? Tak to nevím, kde bylo. A? Jo, fakt ti to, dobrý. Ano, správně. Výborný. Vodec může jít šlapat, aby mi uživil 6 dětí. Dámy a pánové, Robert je velmi pěkný kokot, podívejte se na něj. To je ze Spidermana. To je ze Spidermana. Ano, správně. Ano, správně. Do Slovenska. Jejte. Ta pošty drahoty, píšené trampoty. Já jsem rozuměl Babiš, co to dostane, tak minus. Ty fakt jo, teda. A tam ještě vrazit to, co jsem vybral nahoře. Nahoru. Jako nahoru, za dobrý. Když vypadli, ty kokoti se dokazili. Aha. Tak možná tady ještě jeden je, no. Ale aspoň na hru nejde. Pěkný. Pěkný. Lazo. Jsem tu já, asi tu taky ty. Kámo, reálně my nejsme ani v lípě, ty vole. My nejsme ani v ty... Kámo, bouračka má, jo? Policíd, hele, policajtka. Dobrý den. Dělej, prosím. Už mi tuší, že? Poprosím. Poprosím, prosím, já bych... Přísahej, udělej přísahu. Na co mám přísahat, teču?